Co je? Hele, kam se ty mrskáš, ty vole? Dej si jedle pití, ne? Bude se do hlavního křesla, ty vole. Jo, vej, lábusy, říkám. Lábusy. Ne, Lábus, staň tam. Ne, nemůžu. Ty víš, lábusy. Lábusy, ty víš, jak si sednou. Potřebuje, ty víš, jak si sednou, lábusy. Pojď si sednou na můj klín. Sedni si. Třeba sice. Vidět to bylo. Tady to budeš mít těžký. Ale New York. Ale, dětři, poslouchejte, třeba bych šel pizzu. Zavenou. Hele, nedáme. Co? Ty krávo, Nachcaně, ty co tady. Pojď, pojď. Ale já vám to začím, kucí. Fakt? Dělej. No pokračuj, Milane, viď? Pojď to, dělej foto. Já to natáčím, hovada. Myslínka. Hovada. Jo, dobře. Timera. Ne, vyprovokuj jak něčemu zajímavého. Neříkej. Tak to mám Koukej si vyfotit, jo, tady. Ne, já natáčím, tebe taky natáčím. No jo. Než je to někde zveřejníš. Jako. Všude. Nikde. Počkej, co? Jaká je dneska sobota, a to? Když říkám nikde. No tomu tak věř, veď jo? Jo? Jaká je dneska sobota? Nejlepší. No, to říká. Nejlepší. Ty vole. Ty máš svítle čelo, ne? Nejfotce, ty. Milan, Martin Klement, Medvěd. Drska největší. Co to je? A čo? Já končím.